Střelec Bohemky. A Vojta ze Žulka, 1-0. Okay. A máme srovná střela. Daniel Maxa. Tom Ondružek. A dopadlo to. Dopadlo to gólově. Jsme tam viděli trenéra Jedličku tleskat. A Honza Dobisík, myslím si, šťastný. Mluvím několika velmi dobrých bosích a teďka víceméně brankové čáry. Kuba Buršík. Tak Kuba Buršík, krásná nabídka na Michala Vojtíška, tam jsme se viděli velmi. A nakonec breaková situace a přes.